vítám vás u nového videa a dneska to je video z Tower of Hell. Jo, mám Robux, měla jsem Robuxy, už jsem ji utratila a jdeme hrát. Pojď, Jirko. Je to se mnou TV Man Titan 242, což je můj brácha, on miluje strašně skibedy. Jo, měl jsem TV Manovej skin. Neměl, on že? Kámoš měl, takže mi poslal pár Robuxů na tátovém mobilu. No, už je nemám. No a dal pár Robux, a pak za ty Robuxy jsem si něco utratil, že? Napište mi do komentářů vaše jméno v Robloxu a já se vás přidám a zahrajeme když tak spolu, jak se jmenuje? Asi Minecraft. Please donate. Jo. Já furt na to padám. Dobrý. Lidičky, já furt padáme. Jinak. Tak, pište ty jména. Já se vás přidám. Moje jméno je Julca. Počkejte, já se kouknem. Moje jméno je Julca028. Přidejte se mě. Jo? Ne, sakryš. Ne. Já nemůžu spadnout, protože teďka jsem v tom fialovém. Já jsem si zapla caps lock. Tak musíme počkat, až bude další kolo. My se vám ozveme, až bude další kolo. Takže čus, zatím čus. Takže už jsme zpátky a jdeme hrát další kolo. Tenkrát se to změnilo a jdeme hrát. Tohle k tomu snad půjde. Ale jsou tady obskoky. Odepí, to nesnaším. Hello. Hej, Jirko, týpek píše hello. Ahoj týpku, ako se máš? Jo, to umí slovensky. Já umím trošku slovensky, německy a anglicky. Mám němčinu, mám angličtinu a slovensky jsem se naučila od tety. Tohle to je první videjko z Robloxu, lidičky. Chcete nějaké video z Minecraftu, z Robloxu? Pište do komentářů. A dejte odběr, prosím. Za chvilku budeme mít 30 odběratelů. Já musím dosáhnout 1000 odběratelů. Už mám TikTok, že? Jo, připnu vám do komentáře můj TikTok. A to jsem dala těmi followersy, já tam nemám ještě ani jeden. Jo, Jirko nemá ani jeden follow. Protože jsem ho ještě neměl. Já jsme trošku nachlazení, jo. Víš, ty. Jirko, já furt padám, je to možný? Taky. Tady se týpek seznamuje s Borkou. Tam furt skáču do té stěny. Dobrý. Tak když. Kam tady teďka střík? Takže chceš Jo, já si tady do tohohle. Jo, jdeme do profíkovského. Až tam budeme, tak se vám ozvem. Noubě pro. Už jsme tu a máme 8 minut na to. Takže jdem skákat. Já to bude lehký. Jo, TV Man Titan. Kopíte mé jméno. A já, až budu mít Robuxy, tak si udělám TV Man Titan skin, že? Jo. Já jsem spadla. To světla je červený. Tak je zabíjám. Že? Já jsem už spadla. Já taky. Jsem jenom spadla, já jsem ještě nechcípla. No, teďka se spadlo. No, byla. A chcípla jsi. Ne, nechci. No, tak jsem chcípla. Ale mám ještě 8 minut. Tyže lidičky. A jestli si to chcete zahrát, tak jmenuje se to Tower of Hell. My vám to pak ukážeme na konci videa, až se odpojíme. Jo. A pak na konci videa, tak další video bude o Minecraftu, že? A to video o Minecraftu bude vydaný až zítra. V tuhle dobu už můžete to video vidět na mém kanále. Jo. Já spadlo, protože mi to tam přikáží. Jestli se na to koukáte 30. 12. Jo, druhý. 12. Je 12. Tak zítra v 31. tak vyjde video z Minecraftu. No jako a ne, že jsem tam to vyskačilo úplně nahoře. Ne, zase se spadla. Se mnou. Pište do komentářů, komu to jde líp, mně nebo Jirkovi. Jo. Byli ty tam přesně dělá jméno. Nevím. To je jedno. Stejně lidičku. Moje jméno znáte už dlouho. Už z TikToku.
Sakryš. Lidičky, já se napojíme na jiné obě. Tohle je pro nás moc těžký. Až budeme na jiném obě, tak se vám ozvem. Takže lidičky, už jsme tady. Jdeme do two player obě level. Easy. Julia. Já podržím. Tento? Jako my si hodně pomáháme, my jsme na sebe hodní. Jo. Červenou potřebuji. Žlutou. Ani kdyby jsme se nesklamali, že? Jsi tady? Jo. Pojď dáme Maximus. Jo. Můžeš jít? Tak jo, první máme za sebou. Tady. Easy. Jo, Hele, tady je Julia, hele. Králíček Julia. Hop, skáču, jo. Budu čekat. A kdyby jsme chcípli, tak my nejsme nubové, že? Aha, potřebuji žlutou. Protože my nikdy nechcípneme, ani jednou jsme v tomhle tom nechcípli, že? Aha. Tak teď. Jsi tam? Jo, počkej. Teď můžeš, pojď. Rychle. Jsi tam? Takže máme druhý za sebou. Lidičky, nám to dneska nějak jde. Já ji určitě vždycky otevírám. Nám to dneska nějak jde, Jirko. Jo, že? Pojď. Jo, no, že jak vždycky. Halo, proč jdeš do zdi? Tady se takhle musí skákat. Já jsem v tom vždycky bugu, že? Jo. Dobré? Jo, mě si vždycky stávaly lidičky tohle. Nevidím své blbý vlasy. Jsi tu? Ještě ne. To se laguje mega. Už jsem to... Tady tohle to nám nikdy nešlo. Jakoby šlo, ale... Jí. Tady tohle. Chceš tam? Jo. Tohle je extra těžký, že? Aha. Teďka, kdybyste viděli Jirku v kole, počkejte, já vám ukážu, co tam je. Tak neukážu. Ty jsi chcípl? Ne. Pojď. Máš. Už jsem to. Jo. Ale to je strašně těžký. Bída. Ale mám tady božku. Jo, to je ta Julia, ne? Hermiona. Z Harryho Pottera. Jdi skákat. Já mám otevírám modrý. Jo. Je tam Hermiona? Počkej. Já se pozerám, ne, tak nepozerám. Není? Já tam nevidím. Není, protože ona mi to neotevírá. Je tu, skákej, jumping. Čekej, musí. Už mi otevírá. Pin. Jo, jsi tady. Dobré, tak já vám jdu otevřít modrou. Ty bys mi když tak otevíral, že jo? Jsi tam? Jsem. Hermiona taky. Budeme jí říkat Hermiona. Už jsem tu. Chcípnu taky. Pro tebe. Děkuju. Lidičky, vidíte, tohle nám moc... Počkej. Juli, poslední potřebuju. Takže pojď, tady ukončíme video. Pojď vedle mě. Pojď vedle mě.
Tady, pojď vedle mě! Ne, nejdu. Pojď vedle mě. Takže lidičky, tady videa a uvidíme se u dalšího videa, takže čus, čus, čus.